Nepotřebujete svařování, oprava za pouhé 3 minuty. Snadná úspora desítek tisíc korun na opravy, netěsné potrubí, zlomené kovové konstrukční prvky, dokonce i opravy automobilů, to vše lze vyřešit. Nevyžaduje profesionální vybavení nebo technické znalosti, je to tak jednoduché, že to zvládne i 3letý domácí pomocník. Stačí nanést na místo určené k opravě a oprava je hotová. Navíc, nyní přímo z továrny, nejnižší cena je pouhých 248 českých korun za sadu. Opravné řešení pomocí tohoto produktu je ještě lepší než nákladné svařování. Pokud by nefungovalo, nabízíme trojnásobnou náhradu. Tento produkt byl vyvíjen po dobu 3 let a je to nový typ průmyslového kovového lepidla s nanometrickými kovovými částicemi a epoxidovou pryskyřicí. Opravené předměty zůstanou bez prasklin po dobu 20 let. Na rozdíl od svařování lze po nanesení vrtat, brousit a dokonce i lakovat. Navíc má vodotěsné a tepelně odolné vlastnosti, v opravách potrubí je spolehlivější než svařování. Podle testů německé autorizované instituce je prokázáno, že zůstává stabilní v teplotách od 60 do 200 stupňů. Stuhne během 3 minut a unese až 140 kg bez prasknutí. Lze použít na kov, dřevo, plasty a další materiály, perfektní řešení domácích oprav. Navíc získal mezinárodní ekologický certifikát, neobsahuje žádné toxické látky nebo formaldehyd, bezpečný pro rodiny s dětmi a těhotnými ženami. Aktuálně jen 35 kusů na skladě, po vyprodání návrat k původní ceně. Klikněte níže pro nákup. Při obdržení balíčku obdržíte 1 kus zdarma k vyzkoušení, v případě nespokojenosti plná náhrada.